Ahoj, vítejte u dalšího streamu, pravděpodobně posledního pro letošní rok. No ale, tak nebudeme plakat, naopak máme před sebou Star Trek. Konečně jsem Jirku přemluvil, přesně jak psal tady Björn Ragnarsson, abychom si pustili nějaký Star Wars taky na konci roku. Budeme hrát Hidden Evil, to je vlastně takový prequel Phantom Menace. Skoro to tak zní, ale není to tak samozřejmě, je to Star Trek. No a Jirka šáhl po téhle hře mimo jiné proto, že přibyla v tom balíku her z tohoto univerza na platformu GOG. Přesně, lze ji opět po dlouhý době koupit legálně a vůbec poprvé lze koupit legálně v digitální verzi, ve které se v roce 1999, kdy tenhle ten titul původně vyšel, neprodávala. Je to akční adventura, dneska by aspoň tak byla titulovaná, možná, když to budete sledovat, si budete říkat spíš adventura než akce, ale na tu akci tam dojde taky. Tu adventuru konec konců evokuje i skutečnost, že budeme pohybovat 3D postavou na předrenderovaných pozadích od té technologie. Si určitě popovídáme pak ještě blíž během toho hraní. Jinak alespoň základy bychom si ale měli říct tady na začátku, protože ta hra je hodně ukecaná, nemuseli bychom to pak stíhat. Je to vůbec první titul, který vydal Activision pod značkou Star Trek a je to hra, která přímo navazuje na film Star Trek Spoura, 9. celovečerní film z roku 98, přičemž Activision oslovil výváře ze studia Presto, kteří kromě jiného vytvořili třeba Myst 3 a do té doby do Hidden Evil měli zkušenosti výhradně s dvourozměrnýma, čistě spolehajícíma na předrenderovanou grafiku adventurama, tohle byl jejich první takový jako poloviční krok do světa 3D her, tak je oslovili s tím, že ale tu hru musí stihnout vyvinout za méně než rok. Za méně než rok musela být hotová tak, aby stihla vstoupit do prodeje před Vánoci 1999, kdy tedy uplynul necelý rok nebo přibližně rok právě od premiéry toho 9. filmu, na který ten příběh přímo navazuje. To bylo důležitá podmínka, byl to samozřejmě taky šibeniční termín. A pak tu byla ještě jedna podmínka, protože Activision, když ukořistil tuhle tu licenci na Star Trekový hry, kterou měl poměrně dlouho a docela do těch Star Trekových her jako dobře přispěl, podobně jako před ním Interplay nebo Microprose, tak si udělal průzkum mezi nikoli hráči, ale fanoušky Star Treku, aby zjistil, co se vlastně fanouškům Star Treku na hrách líbí. Mm-hmm. A došel k poměrně překvapivému zjištění, a sice, že fanoušci Star Treku nemají moc rádi hry Star Trekový a moc je nehrajou. A tím důvodem je, že fanoušci Star Treku si mysleli, alespoň v tom roce 98-9, že jsou ty Star Trekový hry moc těžký, moc dlouhý a málo Star Trek. Aha. Jinými slovy, Activision vydedukoval, že bude muset vstoupit s těma svýma titulama, alespoň občas, protože vydával docela jako klasický hardcore hry, do od casual titulů. A na to je třeba myslet, až budeme Hidden Evil sledovat, že to je hra, která byla ušitá na míru svátečním hráčům, jak samotní výváři říkali ve své době a v postmortemu, který je velice zajímavý, titul chtěli vytvořit tak, aby byl nepříliš náročný. A aby ho bylo možný relativně rychle dohrát, dřív než třeba ztratí fanoušci nebo hráči ten zájem o něj nebo tu vůli, je možný ho pokořit za nějaký 3, 3,5 hodinky. To ovšem nemá být nutně alibi, protože uvidíme, že ta hra ve své době měla celou řadu chyb už na ten rok 99 a to je konec konců i důvodem, proč si z recenzí odnášela v průměru známky okolo 50%. Hmm. Ale z pohledu fanouška je to opravdu docela pěkný fanservice, protože ona nejenže docela pěkně navazuje na ten zmíněný film a rozvíjí tu jeho zápletku, ale současně ho dokázali ten titul autoři propojit i s velice populární epizodou nový generace, která se jmenuje The Chase v originále Závod a jejíž premisa je sama o sobě atraktivní, jenom jí nastíním, ta spočívá v tom, že vlastně ty rasy v Alfa a Beta kvadrantu zjistí, že jsou si v tom Star Treku tak nápadně podobní, často až na nějaký uši, čela a jiné věci, protože jsou ty všichni ty humanoidi, protože mají jednoho společného předka, jednu společnou civilizaci a to zjistí právě v té epizodě. A vlastně tenhle ten motiv se opakuje i tady a rozvíjí se. No, já jsem zvědavý, jaký to bude. Já jsem nikdy Hidden Evil nehrál. O skrytých zlech toho vím spoustu, ale ne tuhle konkrétní věc. Jak jsme říkali, tahle hra je teď tuhle chvíli na Kogu, takže si můžete pořídit. My tuhle dokonce ve slevě právě, tam. Právě hrajeme. Tak, to, co sledujete, to je plocha mýho počítače. Tím důvodem je skutečnost, že jakmile hru odstartujeme, tak se rovnou spouští intro. Není to možný přerušit a skončíme až v hlavním menu a v podstatě přímo ve hře. Tak snad nás to nic přesně nezradí. Pojďme na to. A ještě zdůrazním jednu věc, než to odkliknu, a sice, že další z chyb tohoto titulu je, že neobsahuje titulky, nikoli český, ale není možnost vůbec zobrazit titulky. Aha. To mi přijde už na rok 99 skutečně jako vážná chyba. A proto si myslím, že bychom neměli do těch promluv příliš kecat a třeba si jenom dodatečně jako řekneme jasně, tam se říkalo to a to, aby z toho alespoň trochu něco diváci měli, protože jinak ten příběh bylo docela obtížný, si myslím, sledovat. Dobře, tak jsem teda zvědav.
Jinak se titul prodával za $30 a i tou cenovkou měl reflektovat tu skutečnost, že to není prostě velká hra ani na rok 99. I když z pohledu třeba grafiky nevypadalo špatně. Jo, dobrý, už máme zvuk, dobrý. Zvuklíme trošku. Rozhlasují tady. U tebe, nebo jo, tam? Do streamu. Tak, no to začíná jak film. No tak to má být, koneckonců tenhle úvod provázel ty tituly FPS. Od Activisionu, ty Star Trekový, právě s tím průletem těch lodí, nebyla to nutně vždycky jenom Enterprise E, neboli třída Sovereign, ale třeba i Voyager, třída Intrepid v případě Elite Force, to jste určitě potřebovali vědět, že jo? Jasně, a to je důležité. To je ta trivia. Tohle je logo právě studia Presta, který, jak říkám, se specializovalo dlouho na hry na styl Mistu, nakonec dostali možnost právě pracovat i na Mistu 3 a jak už jsem říkal, tenhle titul pro ně představoval velký krok do té doby neznámých vod 3D grafiky, i když takový ještě polovičatej nahrali třeba lidi z Volition, který měli zkušenost Free Space, Descentem, aby jim pomohli právě s touhletou proměnou. No a jako za chvíli prozradí titulky, v tom titulu vystupují Jean-Luc Picard, kapitán Enterprise a pan Dat. A samozřejmě svoji podobu a hlas jim propůjčili Patrick Stewart a Brent Spiner. Jsou to ti jediný z té posádky z těch hlavních hvězd, který tady jsou, ať co by postavy, ale samozřejmě i jejich představitele. Ale tady docela pár dalších tváří známých buď z toho filmu Star Trek Spoura, Star Trek Insurrection z roku 98, anebo z jiných epizod. The Enterprise has been ordered to return to outpost 40 inside the anomalous region of space known as the Briar Patch. 9 months ago, we aided the peaceful Baku race against the aggressions of a rebellious faction of their people known as the Sonar. They sought to drain the life-giving energy in the metaphasic rings of the planet. After their plan failed, the Sonar asked their Baku brethren if they could return to the planet and create their own colony. During construction of the new colony, evidence was found that an extremely ancient race had once existed on the planet. At the request of the Baku, I have been asked to lead an excavation of the ruins while the Enterprise undergoes routine maintenance at Outpost 40. Tak, jak tam bude pauza, tak si ten příběh zrekapitulujeme, ale já myslím, že na to možná ještě teďka naváže jedno povídání, tak se do toho nebudu zatím pouštět. Ne, tak nikoli. V podstatě tady nám byl připomenutý ten příběh toho devátého filmu, tý Star Treku Spoura, pokud to někdo zapomněl, nebo samozřejmě pro ty, kteří třeba ten film v té době neviděli. Tam šlo o to, že byla objevena planeta Baku, která... Azerbajdžánu, tam to znám. Skoro. Která se nachází v oblasti známé jako Vřesoviště, kde vlivem působení nějakých jako okolních prostě sil ty obyvatele v podstatě nestárnou. Mládnou nebo jsou, můžou být skoro věčně mladí. V tom filmu šlo o to, že na té planetě žili nějaký lidi, kteří si říkají Baku, nějaká prostě civilizace, a že jiná civilizace, Souna, s pomocí Spojené federace planet, a to bylo divný, a hvězdní flotily, chce ty Baku přemístit pryč, aby mohli využít ve svůj prospěch tenhle ten benefit té planety, jak se posledně ukázalo. Šlo o nějakou formu spiknutí, byla to taková ta klasická zápletka, protože Star Trek Spoura je v podstatě jako nejtypičtější ukázkou z těch celovečerních filmů toho, jak byly dimenzované ty epizody. Je to v podstatě jako dlouhá epizoda natažená do celovečerního filmu, takže tam střed s tou základní směrnicí, že se musí jako vmísit do toho ta posádka a podobně. No a dopadne to nakonec ten film tak, prostě pozor, spoiler, že to je potřeba pro pochopení té události té hry, že se vlastně jako odhalí, že ty Sona a Baku jsou jako příbuzní, že to je v podstatě jedna civilizace a nakonec se rozhodnou žít v míru obě ty civilizace na té planetě s tím, že Enterprise opouští tu oblast, ale my se teďka na začátku té hry dozvídáme, že Enterprise povolená zpátky s kapitánem Picardem, protože tam dojde k objevu nějakých jako vykopávek, a sice, že na tom místě, na té planetě, žila před miliardama let nějaká pradávná rozvinutá civilizace a oni jdou zjistit, co zatím vlastně přesně je, protože zapomínejme na to, že kapitán Picard je povoláním taky archeolog. No jasně, teď jsem se málo udusil vlastně, jak to bylo důležité. Výživné, že?
Jenom skvěle tady upozornil na to, že sám jsem nějak do tohoto rámečku toho obrazu nevešla celá ta hra. Nebudu to teďka už řešit, ale asi to je to chyba. Potřeba. Ale tady to taky není celý, člověče. A to je chyba. To už je divný, protože tady by to mělo být úplně v pohodě. Tak zkusme tu hru spustit a uvidíme, jestli to není jenom problém toho menu, jestli ta vyrendrovaná část. To je ale strašně zvláštní, nebude... protože tady by to mělo přenášet jedna ku jedný celý obraz. Víš, to možná, že to má maximálně nějaký divný rozlišení, ale. To si myslím, že by mohlo být tím důvodem. Zkusme to spustit a uvidíme, jak to bude vypadat přímo ve hře. Jinak je to strukturovaný do podoby jednotlivých misí. I thought my assignment on Apple City was the worst I could have received after graduating from Starfleet Academy. Things may be looking up though. Not only is the Starship Enterprise coming to the station, but I have been assigned to pilot Captain Picard himself to the Baku planet. This could be my chance to be reassigned. I've been so anxious that I haven't been able to sleep, so I'm practicing my holodeck programs for a few hours. Tak to je hlavní hrdina, člověk, který ale byl vychovaný na Vulkánu a proto mimo jiné ovládá umění toho nervového stisku, který je možný paralyzovat nepřítele, a to je to, co si vyzkouší, aby si zkrátil dlouhou chvíli tady na té holopalubě. Yes, patron. I think this will be the time I finally grasp the discipline. Indeed. Holopaluba je dobrá, bych chtěl mít doma. Ale dělal by se na ní něco úplně jiného než ty postavy, viď? Jo, přesně, abych modeloval. No už teď můžu říct, že... Pardon, já to nechci o toho kecat. Tady se v podstatě jenom mluví o tom, že máme jako aplikovat ten vulkánský nervový stisk, který on ovládá výjimečně jako člověk, nebo snaží si ho osvojit na toho... Tohle bylo splynutí myslí. Jo, to je promiň, já jsem to splnil. My mind is your mind. V pořádku, já. Ale tohle je tak jasně. No jenom chci říct technicky, že opravdu to má nějaký zvláštní rozlišení a že nám to z toho vylejzá. Ale to je zvláštní, protože, jak říkám, tady s tímhle mi nikdy nic neoperuje. A vždycky to bere jedna ku jedný, takže to musí nějaký mega nestandardní, nebo jestli to není jako no a vtipný je, roztažený... že my to přitom nebudeme moci nijak upravit, protože krom toho, že v té hře nejdou zapnout titulky, tak nemá v podstatě žádný nastavení. A pak ten, protože takhle jo, jako já můžu takhle ještě jako zmenšit ten obraz, tak tady prostě není nikde udělaný seříznutí. No, jako. Teď jasně, no. Takže teoreticky ještě můžu zkusit udělat jednu věc, to samozřejmě jasně, můžu. Tak já to klidně teďka nechám jako takhle. Nestandardní. Tak, tady teoreticky můžu, ne, to je jenom posun, pardon, omlouvám se, takže to bych tady dal, takhle, no jasně, mi to se nám to posunulo, pixely jdu změnit. A co ty preferovaný módy tady nahoře u toho rozlišení, vidíš to? Jasně, to je tohle, ale já potenciálně, ne, to jenom posouvám, že jo, toho nedeformuje. Takže tady bych dal zpátky na 480. A co kdybychom to v tom scaleu mu tady zkusili vnutit, to rozlišení ještě? Tak vydržíme, ale tohle by se to tady, jo, scale, jasně, a je to tam. Tak full nakonec. Output image. Dobrá práce. Povedlo se. Tak. Jsem rád, že jsme to společnýma silama dali dohromady, ale sami můžete vidět, že to je velice spartánský. Koneckonců výváři mluvili o tom, že aby stihli ten šibeniční termín, tak museli opakovaně něco vypouštět. A na každý tý poradě si prej řekli, tak ale tohle je naposledy, kdy něco vypouštíme, ať už jde o příběh, funkce, a zbytek, když tak přidáme, kdyby jsme měli čas navíc, samozřejmě nikdo nikdy nemá, i oni věděli, že ho nebudou mít a dopadlo to, jak to dopadlo. Jinak Vagone, jak jsem říkal, nebyl to žádný ořez v OBSku, to nepoužíváme. A Silesian nás tady navštívil a říká, že o téhle hře nikdy neslyšel. To mi je, no to je mi nápadný. To ona byla docela známá, jako... to zase není žádná jako raritka, jak říkám, první titul z produkce od toho Activisionu. Ovládání je velice jednoduchý, navzdory tomu myslím, že se Activision dopustil řady chyb a přehmatů, respektive vývojáři, protože například nám hra nic nevysvětluje, včetně ovládání. V menu ani nenajdu to ovládání, no, jo, samozřejmě našli jste ho v tištěný manuál, dneska v nějakých digitálních příručkách, ale je to extrémně nešikovný. Podobně jako v tom předrenderovaném prostředí nejsou nijak označený aktivní a interaktivní předměty, cokoliv, ať už jde o nějaký panely, aby si pochopil, že ta věc se nějak liší od toho prostředí. Tyhle věci na to musíš mít buď oko, nebo to vyčteš z toho prostředí, nebo to prostě zkoušíš metodou pokus omyl. Tady je to pochopitelný, když se nacházíme třeba u počítačového terminálu, u toho vchodu na tu holopalubu, jinde, když se nachází třeba v nějakém mimozemském prostředí, tak nevíš, co má být jenom rekvizita, nebo na pohled a co máš skutečně použít. No a vlastně používám VASD, jinak je to takový tank ovládání, s tím, že nejdůležitější mojí funkcí je tabulátor, kterým já vstupuju do inventáře. Z inventáře mám taky přístup k misím nebo ke svýmu aktuálnímu úkolu, což je samo o sobě trochu zvláštní. A pak právě k těm jednotlivým předmětům můžu využít phaser, tricorder, který mi umožní zkoumat prostředí, můžu někoho zavolat komunikátorem, ale mezi těma předmětama v inventáři je zařazený i ten vulkánský nervový stisk. Případně pokud si pak pamatujete ty čísla, na který je to namapovaný, tak se můžete i tím číslem vypomoct, tak se k někomu přiblížíte.
A takhle to potvrdí, že? Yes, I did it. Tak, dokázal jsem to, jasně. Randall říká, že to v grafice připadá jako první Resident Evil. No, to je podobná stylizace, fixní přesně, kamery, mění se ty úhly různě, jsou tu jednotlivé scény, 3D postavy, předrendrovaný pozadí. A jinak ano, Michale, asi to je rozplácné, ano, tak aby se nám sem všechno dostalo, tak ten obraz asi je rozplácné, já se tím ještě vědět. Ale ono je to teda mimochodem, ono je to, no jasně. Pro diváky. Ano. Aby to bylo teda opravdu jako v tom poměru. Už mám to zvědkou, že je tady to jako relativně v klidu, já vím, že tady jsou mezi námi i puristé. Ne, jasně, já to chápu, to je v pohodě. No konec konců takhle se to zobrazí přímo v té verzi z toho GOGu. Pokud do toho nesáhnete nějakým externím programkem nebo nastavením. Teď si zkoušíme tu střelbu a míření phaserem, probíhá to semi-autonomně, vy musíte být aspoň cca otočený k nějakému tomu nepříteli, pak se objeví, možná to tam vidíte, to tam vždycky problikne, takový ten jako zelený zaměřovací kříž. Ta sekvence v tom tutorialu mi vždycky přišla jako úplně nesmyslně dlouhá. Já si trochu popoběhnu tady s tím, pod tímhletím úhlem se mi to nesleduje příliš komfortně, řekl bych. Ano, je tam něco vtipného. No ne, jako neváhej jako, to přečíst. No. Ne, že to je všechno. Ne, myslel jsem právě, jakože. A jinak si Lezian teda potvrzuje, že to je skutečně jeho světová premiéra. Pokud jsem to už neříkal. No, je vidět, jak částečně on zaměřuje ten objekt, ale musí být přibližně v nějaký jako seči. Samozřejmě, jak si asi dokážete představit, i v tomhle tom režimu to ovládání nebo to zaměřování není příliš příjemný. Mm-hmm. A to tam prostě necháš tady ležet, když to je vlastně jenom, to je jenom jako simulace. Projekce, no, přesně jasně. Tak. Můžeme se vydat, až se trefíme za dveře, já jsem původně myslel, že budeme se taky mačkat ten terminál. Tak on si takhle krátil jenom ten čas, jinak na začátku řekl, že je nadšenej tím, že si myslel, že potom, co dokončil ten svůj výcvik, byl umístěný na tu základnu, že ho čeká jenom nějaká nuda a rutina, ale pak si mu naskytla ta příležitost přidat se k Enterprise a vydat se právě k planetě Paku. Ono právě třeba i na těch přechodech mezi těma jednotlivými misema, což prý byl požadavek Activisionu, vydavatele, aby ta hra byla strukturovaná do podoby misí, je vidět, že místy z toho muselo něco zmizet, nebo nám tam něco chybí, co si pak vývojáři, ty postavy musí říct jenom mezi sebou a i to pak zpětně v tom postmortemu jeden z těch autorů reflektoval, že to vlastně jako byla chyba, nebo se mu to příliš nelíbí, protože to místy má být dramatický, připomíná to televizní epizodu, má v tom být nějaký napětí, má to být cinematický a pak třeba často velice důležitou věc sleduješ prostě jenom tak, že se dvě postavy baví a působí to hodně staticky, ale oni neměli ten příběh jinak, jak odkomunikovat. Tak, pak tady byl dotaz od Retromangamanu, jestli má víc možných konců, nebo jenom jeden. Tyjo, tak to si teďka skoro, teda jako jsem připravený na lecos, ale tohle si zrovna nevybavím. Já si myslím skoro, že jeden, ale úplně roku do ohně bych za to nedal. No a pak tady nevím jméno, má dotaz na tebe, Jirko, na experta, ano. Ale nikoliv nutně na experta ve smyslu Star Treku, ale sci-fi obecně, i když Star Treku to bude důležitý. Vždycky ho zajímá, ale bojí se na to zeptat, jak je to s mezidruhovým sexem? Jsou všichni humanoidé ve Star Treku kompatibilní? Ne, jak je to, všichni nejsou odlišné evoluci? Tu a tam se to i zmiňuje, že třeba jako mezi některýma druhama to jde s nás a mezi některýma je to třeba nezvyklý, to jako to početí, nebo je potřeba tomu nějak pomoct, takže ale třeba jako obecně by nás asi, nebo z logiky věci nás optikou státek asi překvapí, kolikrát jsou si kompatibilní ty druhy, i když, já nevím, Tom Perry zabloudí někam do Delta kvadrantu a podobně. Tam jsou Jaffové mimochodem. Nebudu to ani komentovat. Ne. To, co jsme prokecali, byl jenom krátký pokyn, a sice, že se máme vydat za kapitánem Picardem, už jsme na té planetě Baku, tady můžeme sledovat pana Data a máme se vydat k těm vykopávkám. V tuhle chvíli zase nemám v rukou nic moc speciálního. A pokud se náhodou z nějakého důvodu nejsem jistý tím zadáním, tak samozřejmě můžu prokecat tu postavu, tak jako bychom to udělali kdekoliv jinde. Jasně, máš něco pro mě? Nic moc a můžeme zkusit samozřejmě využít i ten komunikátor, třeba nakolik by nám teďka byl nápovědou, když bychom zavolali kapitána. Ensign Sovok to Captain Picard. Sovok, it is urgent that you come to the excavation site. I believe that the device in the ruins is a portal. Takže je důležité, aby si přišel na tuhle těm vykopávkám, že našli nějaký předmět, který vypadá jako že nějakým portálem. Tak potkám i tady nějaký další postavy, který samozřejmě taky možný jako prokecat, ale většina, pokud nemá v tu chvíli nějakou roli, ti vlastně nic moc neřekne. A nebo si tě vůbec nevšímají. Ale když prostě se trochu snažíš, tak se k ním otečíš čelem a nakonec z nich něco dostaneš. My jsme teda kromě jiného ještě komunikovali. Narazili jsme s těma postavami samozřejmě i na postavy z toho filmu, jako je třeba Anish, která byla jako důležitou postavou, ta je právě tady.
jedna z těch jako domorodých žen. Greetings and welcome to our village. I am Anish. Hello Anish, I am Ensign Sovak. Ah, you are the one assisting Jean-Luc at the ruins. I had hoped to be more of a help at the excavation, however my duties have kept me quite busy. No, doufala, že pomůže taky s těma vykopávkama, ale má jiný povinnosti, na konci ji samozřejmě představil a tak dál. Tohle je právě ta z té jako rasy baku, nebo jako z toho druhu a tyhleti, třeba jsem to tady prochází, tak to jsou ty sounále, jak jsem říkal, pak se ukázalo, že jsou vlastně příbuzný. Takže teďka běží za panem kapitánem. Přesně, přesně. Teď to je přesně ten případ, kdy třeba bych mohl ukázat, že i to prostředí se kolikrát velmi špatně čte, nejen co jde, no. Nejen co se týče těch aktivních předmětů. Protože tady by si třeba vpravo mohl myslet, že tam můžeme pokračovat. Ne, jasně. Ukáže se, že z nějakého důvodu tam pokračovat nejde. Někdy ty úhly jako ti to dávají jasný snad, nebo někdy míň. Ale to, že to nejde vpravo, neznamená, že to třeba nejde vlevo. Jo? Byť nám to tady třeba napovídá trošku nějaký můstek, ale taky by si mohl říct, no, že tam to nejde podobný, a přitom tady jasně. To jde. Jo? Takže řada těch prvních kroků, pokud si tu hru jako dřív nehrál, je spojená, jo, tady to též. Proč tady třeba teďka nemůžu běžet. Jo, je spojená s takovým prozkoumáváním metodou pokus omyl, jo, to bych určitě nechtěl jako zakrývat. Nebo třeba bys si nemusel myslet, že do toho raketoplánu jde vstoupit, jo. Ale jde to. Aha. A jsme, třeba jsme i sebrali hypospray, kde jsme v tu chvíli ani neviděli, protože jsme tam tak rychle jako napochodovali. Čemu hypospray? Je to lékař, prostě zdraví ti to doplní. Jasně, jasně. Musíme na ten vejtah, každopádně asi to asi dolů. Správně to přesně identifikoval, ten aktivní předmět, konec konců i tady to ozubení prozrazuje, že se jedná o 3D model v předrenovaném prostředí. Ale někdy jsou ty přístroje třeba opravdu součástí té předrenované scény, není to žádná věc navíc, protože se nijak nemění, třeba ani nebliká, není tam takový ten efekt toho odlesku, jo, který byl třeba typický pro ty hry s tím předrenovaným pozadím. Tady se budu muset nechat trochu vykecat a pak si třeba říct, o čem tam přesně mluvili, aby jsme to neprožvanili úplně. While I continue my work here, I want you to take this relic to Commander Data for analysis. Understood, sir. Tak, chci, abychom vzali tuto relikvi Datovi na další analýzu. Ensign, you have been given an order. Když ho zkusíme prokecat znova, tak nám řekne už jenom, že jsme dostali svůj rozkaz a ať se podle toho zařídíme. Tak to bylo jako přímočarý. Ano, pravda. Takže takový jenom jako dojdi, přines, odnes. Tady i bylo vidět typický nešvar, že jo, těch her z této doby s těma fixníma kamerama a tank ovládání. Jasně. Navíc, když bez gamepadu, že prostě dál běžíš a najednou běžíš do zdi, nebo se tu a tam vracíš. To ovládání, zejména v té akci, může být docela krkolomný. Nevím, jméno se ptá, jestli to bylo řečeno, ale zda jde o nějaký re-release, nebo nějaký mod na to rozlišení, nebo ne. Hrajeme to prostě z toho důvodu, co jsem tady říkal na tom samém začátku. Jasně to, že Jirka fanoušek Star Treku nemusím připomínat, ale právě to, že ty hry, ten balík těch her vyšel na GOGu, tak Jirka z nich vybral právě tuhle záležitost. Tedy právě i tím, že taková netypická samozřejmě přesně, byla by spousta ukázat tady. Jinak ta hra je ale v původní verzi, promiň, jo, promiň, jo, jakože není nijak, jenom funguje na Windows 10, to samozřejmě GOG se postaral o to, aby fungoval na moderních strojích, není mimochodem na Mac, nebo to konec konců nejsou ani jiný ty hry, jako třeba Elite Force, který původně na Macu vyšly, všechny ty nový vydání od Activisionu jsou jenom na Windows. Jasně. A Tomáš Solo nás podpořil, děkujeme za celý díky. Rok práce, moc děkujeme, Tome, díky. Tak dáme zase rozhovor. Captain Picard asked me to deliver this to you. Tak požádal mě kapitán, abych mu to, abych vám to předal. There is an advanced ceramic microcircuitry system within the talus. Pokročilá technologie. Data to Captain Picard. Yes, Picardovi. I trust Ensign Sovok delivered the talus. Věřím, že vám doručil ten předmět. What did your analysis determine? Tak potřeba udělat tu analýzu. The talus is similar to the relic you recovered yesterday. The organization relikvie, kterou už objevili včera. Indicates that it might be a device used to emit high energy frequencies. Who's there? Identify yourself. Data, I'm under attack at the ruins. The captain is in danger and we must assist. Kapitán je v ohrožení, kdo tam napadl. Přesně, zatímco on tam mluvil o té analýze a o tom, že to vydává nějakou energii. Jo, tady je úplně zbytečně vlastně vidět to dělení na tu misi, že pokračuje další mise. Proč? Jako, protože ty události bezprostředně následují. Ocitáme se v tom stejném prostředí.
Captain Picard has been attacked in the ruins by unknown assailants. Jo, jasně, že to je nějaký log, který se ti přehraje. Má to napodobovat tu strukturu těch televizních epizod, že alespoň, aby to dávalo nějaký smysl, nějaký to proložený takovou tou typickou rekapitulací toho děje, tak jak jsme to zvyklí slýchat ve Star Treku, kdy taky často to nemá vlastně žádnou logiku, protože ten zápis do toho deníčku probíhá třeba z pohledu někoho, kdo je ve výsadku, a lze si těžko představit, že by tam v tu chvíli nějaký jako zápis dělal, jo, jako OK, tady asi tu logiku nemá jako důvod spochybnit. Já si rovnou připravím zbraň, protože budeme teďka trochu bojovat. Retro Mangaman se ptá, jaká je podle tebe, Jirko, nejlepší hra ze Star Treku, kterou jsi zatím kdy hrál? To teda dobře obsah. Silesianus si však napovídá Behind Star Trek. Ale to asi teďka jako nevypotím prostě, ne, jako no, já nejlepší. To, prostě. Já vím, že to jako nemáš rád, takovýhle dotazy. Ne, snad, že bych ti to dal jako zcela záměrně, ale... Ale vlastně, nad tím bych jsem byl překvapený, fakt, překvapený. Zajímavý. Hergot, zajímalo mě právě, jestli třeba náhodou na ploše Star Trekových her, který si hrál ve velkém množství, právě třeba nemáš tu výjimku, že tam nějaký titul takovej je. Nejčastěji můžu snadno odpovědět, že se nejčastěji vracím k armádě, ale nemyslím si, že to je nejlepší Star Treková hra. Ani nemám jako nejradši, ale z pozice toho, že to je dobrá hra docela. Jasně. A je to real-time strategie, tak má pro mě smysl větší se k ní vracet častěji, než třeba k Elite Force nebo Bridge Commanderu, který ale považuji za lepší hry, protože to jsou jako primárně příběhovky, ačkoliv třeba mají multiplayer, rozumíš mi, jako jo, tam si nemám jasně důvod ten děj připomínat, zatímco Armadeu, tý se vracím, ať už v té původní verzi nebo s nějakýma modama, a dám si nějaký skirmiše a dá se k tomu vracet opakovaně. Jasně. Aha, takže tady vzniklo nějaký silový pole nebo něco, co je odděluje tam té kolony. Find and deactivate the shield array and I will be able to bring down the shield at my location. Tak musíme najít ten zdroj a deaktivovat to, moc nějaký konzole. Mimochodem, pokud jde i o to zdraví, mohl vás zaujímavý, jsem obdržel několik zásahů, přesto to zdraví mi příliš nekleslo, to byla další z podmínek Activisionu a věc, kterou si výváři stanovili, opravdu o tom mluvili, že to musí být lehký doslova, že my máme dělat velký damage nepřátelům, zabít většinu na jednu, dvě rány, pokud to nemá být boss nebo někdo, kdo je v tu chvíli nepřemožitelný, protože i na takový nepřátelé narazíš a naopak ty máš mít možnost utržit opakovaně ty rány. Ale pozor, to na druhé straně neznamená, že není snadný zemřít, protože pokud je o nějaký překážky, narazíme tam zřejmě i my, nevím, tak jako výpary, jo, nebo prostě horkou páru, ta tě může zabít skoro instantně a s tím se pojí další věc, že ta hra neukládá nic automaticky a nebej toho, tak si možná na to ani nespomenu, že je velice snadný dopustit se podobně jako v tom Borgovi nějaký jako banální chyby a čau a můžeš celý od začátku, což není samozřejmě příliš šikovný. To je to, přesně, tady se k tomu dostaneme a deaktivujeme to nejen tady, ale i tam u toho data. Pro jistotu si asi phaser vezmu do ruky, protože mám pocit, že ještě na nějaký nepřátelé narazíme. Kdyby se ukazoval všem. Přesně, koukejte, jsem ozbrojen. Daty pryč. Ty se vrátíš, ale dat mrtvej, prostě leží tady na zemi. Ensign Sovak, over here. Sováku, pojďte sem. Commander Data, did those Sona attack the captain? Tak on se ptá, jestli ty Sona zaútočí na kapitána, ale to se mi nezdá příliš pravděpodobný. A Vine tady říká, takže to jsou Sona nebo Solej? Sona. Aha, a tak co je Solej? Já jsem domoval, co to bylo za tu rasu a to jsem hrál i Star Trek. Ne, toto jsou Sona prostě, který jsou... Sona, ne Solej, nebo tak, jak tady píše Vine. Nikdy jsem nějak nezaznamenal, jestli zdá se vůbec Jirkovi líbí ty nový Star Trekový filmy. Jirka nepovažuje tyhle filmy za Star Trekový filmy. Moc se mi nelíbí, no. Jednička to mi ještě dávalo určitou naději, zejména ten začátek, ale jako já nejsem nějak militantní fanoušek, že bych prostě jako se nedokázal smířit se jejich existenci, ale nepouštím si je, nemám k ním žádný vztah, párkrát jsem samozřejmě viděl víc než jednou, ale nezajímají mě a důvodem není to, že vytvořili tu novou timelineu, to konec konců jako není ve sci-fi zase až tak jako unikátní, nemám k ním prostě ten vztah. Já podobně jako u Planety opět jsem vždycky lidem v mé blízkosti, zejména třeba v Markétě,
říkal, že jako když se na to pojďme podívat a vůbec si jako z hlavy, nebo v hlavě si vůbec jako nemaluji, že je to Star Trek, to je prostě akční film z vesmíru a najednou to ty lidi jako, jako v pohodě vezmou, ale jako prostě bych jim řekl, no, to Star Trek, není Star Trek. On to právě taky není Star Trek. Přesně, jako to ani jako... nemyslím jako ujářku nebo pejorativně, ale hele, to, proč se to lidem, kteří neměli nikdy rádi Star Trek a teď se tomu třeba diví, to mě překvapilo, to je vlastně docela jo, dobrý, jo. Já si myslím, že Star Trek je takový blbej, líbí, je, že to není Star Trek, jo. Přesně, prostě přesně. Může se to Star Trek jmenovat, ale není. Nijak to jasně. Tomu neodpovídá, prostě to tomu, právě, co si pod Star Trekem představuje. To právě bylo, že u té planety opět, tak bych vždycky jako všem jako říkám, protože všichni mají nějaký předsudek, že všichni vidějí prostě tu původní filmovou ságu, divný prostě scény. Já jsem jediný fanoušek. Já to mám rád, jako, ale jako pro spoustu lidí to prostě jako ten divný starý film s opicema, který má nějaký divný prostě masky. Tak to aspoň jako spoustu lidí vnímá. Říká, hele, Planeta opic nová, to je prostě film s opicí. To není Planeta opic, jo, a funguje to. I'm detecting faint energies emanating from this area. Sir, you think this is some alien transporter and that Captain Picard went through it? It is possible. It would seem, Ensign, that we must determine the nature of this alien device if we are to find Captain Picard. Tak, k tomu, aby jsme mohli najít kapitána Picarda, který tady není, pravděpodobně musíme využít tenhle ten přístroj, který podle data má představovat nějakou formu transportního zařízení. No a já vás nebudu napínat, protože chceme to hrát trochu plynule. Já vám můžu prozradit, že můžeme využít tenhle ten talisman k aktivaci toho zařízení. Ale tady právě se to týká té skutečnosti, že ty aktivní předměty není vždycky snadný vidět nebo pochopit, co je to aktivní. A jednou z mála nápověd je právě ten trikorder, kterým se můžeš na takový předmět zaměřit. Když ten trikorder něco čte, tom prostředí, tak to neznamená automaticky, že ta věc lze použít. On čte i věci, které nemají pak žádný třeba využití, ale je to určitou nápovědou, že ta věc, kterou on zaznamená, by třeba mohla jít nějakým způsobem využít. Samozřejmě další možností je zkoušet to metodou pokus omyl, myslím, že když tomu přistoupíme a bez ničeho to zkusíme zmáčknout, nebo jako potvrdit tu akci, ne, tak v tom lepší se nic nestane, někdy to alespoň ten důstojník komentuje. Case 23 Guma říká, nebo se ptá spíš, podkres hudby mu připomíná třeba Rambo, nevím, něco o skladateli nebo hudbě tam máš? Nemám tam, bohužel nemám, nejsem s tou hudbou, nebo na to připravený. Tak a tady teda musíme, chápu, asi vyplnit. Přesně, je to jako jednoduchá hádanka, lze v tom neuspět mimochodem, jo, je možný jako vytvořit špatnou kombinaci, nebo ti dojdou ty dílky, jinak pak se to opakuje, protože to proto cestování využíváš znovu a znovu. A musí samozřejmě, teď jsem znáš mezerník, ale v tuhle chvíli se to tradá potvrzuje třeba entrem prostě, takže jako... Teď je otázka, jestli to bude tenhle? Asi jo. To je asi nafrčený, takže... A už tě to oteleportovalo. Zvuk je mimochodem stejný jako u transporterů, který využívá Hvězdná flotila, Spojená federace planet, což je trochu takový jako zvláštní, jako, i když efekt je jiný, jako jenom ten vizuální efekt, jenom zvukový efekt je stejný. Tak, ocitli jsme se v nějakém podivném prostředí. Can anyone respond? Sovok, this is Captain Picard. Where are you? It's hard to describe, sir. Commander Data and I activated the alien transporter and we were separated. I'm not sure where I am now. Oddělený. I activated the transporter when the sonar aktivoval, když na mě zaútočili ty sona. Have been scattered somewhere down here as well. Někde dole taky. Not yet, sir. Kontaktovat s Datem, nebo podařilo se nám to? Ví? I had to evade a sonar patrol. Data, are you all right? Yes, sir. For an unknown reason, the alien device that transported both you and the transportovalo jenom nás? Jeho to ignorovalo? Možná protože je to jako Android, že to mělo problém ho jako zaměřit nebo identifikovat jako kandidáta pro transport. Má zůstat v té kolonii, monitorovat sonar. Naším úkolem je to zkoumat tu oblast. Musíme spolupracovat, aby jsme se spojili zase rychle. Vaň tady říká, že mu přijde, že ten transport byl spíš zvuk romulanského klouku. Do tohohle já sám hoši nemůžu vůbec montovat. Jo, ale možná má pravdu, člověče. Jo, má pravdu. Ono se to si taky vyvíjelo, ale jo. Možná mi to tak jenom automaticky naskočilo, jsem si řekl, že to je povědomý zvuk. Jasně. No, je to možný.
Tak jak už jste určitě z té situace pochopili, nacházíme se v nějakém pro mě neznámém prostředí, tedy pravděpodobně někde pod povrchem. Tady máme další ten nějaký zaměřovač. Aha. A zároveň jsme sami zůstali najednou uvězněni. Je to přesně ten moment, kdy vlastně vy se máte naučit s tím trikordérem pracovat, protože to pole nemůžete opustit, ačkoliv vás ani nezraňuje, což si myslím, že je zase přesně ten znak toho, že se má jedna v podstatě o casual hru. A ten trikordér nám pomáhá identifikovat tady nějaký bod a my si na základě toho můžeme říct, aha, tak to nějak asi souvisí pravděpodobně s tím mým polem, můžu vzít do ruky phaser a až teprve teďka můžu ten bod zaměřit, předtím by to nešlo. Aha, jasně. A zároveň musím zaměřit i ty nepřátelé, kteří se na mě samozřejmě vrhnou. Ale v pohodě. Nakonec jsme se ubránili. Neutržil si ani žádnou újmu. Jinak ano, říkali jsme to, nevím jméno, poukazuje na to, zda to náhodou nedabovali originální herci, ano, Jirka už tady říkal, samozřejmě Jean-Luc Picard a Data mají svoje hlasy ze seriálu. Sovák ne, protože ten není ze seriálu. Přesně, to je. Ale pak za chvíli třeba uslyšíme právě hlas, který by některým fanouškům Star Treku mohl být povědomý, protože se týká postavy právě z té epizody Chase a posléze ta stejná herečka taky měla poměrně důležitou roli v Deep Space Nine, protože opakovaně tam představovala jednoho z těch měňavců těch důležitých. Tak, tam zase leží něco. Aha, to ještě nějaká. Jasně, asi budu muset přidat teďka. A child. Who are you? I have been for countless years Zatal. I'm Ensign Sovak of the United Federation of Planets. I'm searching for another person who transported here. Captain Jean-Luc Picard. Kapitána Picarda. I sense others. Cítím další. They are far. Jsou daleko. I cannot help you like this. Nemůžu vám ale takhle pomoct. The Undercity is too weak. Příliš slabý. As am I. Tak jako já. Must draw life power back into planet. Musíme jako načerpat zpátky. Must restore the metaphasic conductors. I can aid you then. Můžu ti pomoct potom. I will do what I can, Zatal. Udělám to, co můžu, Zatal. Where are these conductors? Kde jsou? Use the portals. Musíte použít portály. Restore metaphasic flow. Metafázový nějaký proud. Must go now, child. Tak teď musím jít, dítě. Ensign to Captain Picard, I've made first contact with an alien entity. Já jsem nějaký první kontakt s nějakou mimozemskou rasou. Icer, a being known as Zatal, has asked me to activate a conductor device that sounds like some global power source. With the conductors active, she may be able to help us. This sounds like our best opportunity to learn more about this culture and discover a way out. Proceed and find these conductors and activate them if you can. Aktivujte to. Icer. Zkrátce velmi, aby jsme to nemuseli fakt tlumočit úplně všechno. Jinak titulky nejsou, neexistují. Bohužel. To už taky Jirka říkal. To je velká škoda. A zároveň se s tím pojí ta skutečnost, že se té hře nedostalo žádný ani základnější péče nad rámec té kompatibility po vydání na tom GOGu, protože ty titulky by to fakt jako chtělo celkem. Ne nutně lokalizace, ale aspoň podporu titulku jako takových, protože ta hra je třeba naprosto nehratelná pro lidi se sluchovým handicapem. A samozřejmě pro lidi, kteří jako teda nehovoří anglicky. No tak to úplně jasně. Víš, že těch hyposprayů je tady velká hojnost. Jo, jo. A další nepřítel se k nám blíží. No, raz máš půlku zdraví, člověče. Jo, tak já se fakt místy poučínám teda hodně neobratně a můžeme klidně i se podívat, jak to vypadá, ta práce s tím hyposprayem, prostě si to poukne do krku a je to. Tohle je taky docela vtipná scéna, protože by si mohl myslet, že jediná cesta vede buď zpátky, anebo tímhle směrem, kde pak tady najednou se dá jako taky dostat, ale v tuhle chvíli můžeme zabloudit ještě sem. My jsme se tu trošku porozhlídli. A je tady vidět další transportní zařízení a nezapomínáme na to, že my jsme sebrali další přesně, ten talisman. Ale ještě se tady můžeme podívat, alespoň si nás tam hra v tuhle chvíli pustí a nebude nám házet nějaký jiný klacek u nohy ostatně. Protože tohle myslím není to jako pořadí, ve kterém se to má. Líbilo se mi, jak ten přeběh prostě. No jasně, vůbec se to neřeší. Předpokládám, že z té lávky nejde spadnout. Tady z toho. Ne, myslím si, že ne, ale asi bychom si to na ten pokus měli uložit pro jistotu. Jak můstek vkazat dům, čekám, že se tam objeví
Tudy projít nemůžeme, to by nás instantně zabilo. Jasně. A není to nějaká sekvence, on přestane to. Ne, tady ne, ale jinde to sekvence je, nebo bude prostě, že musí to musíš načasovat nebo trošku zariskovat. Ale vyplatí se to opět předtím uložit. Taky nemůžeme tady pokračovat, protože prostě v tuhle chvíli se po nás chce, aby jsme se vrátili a použili to transportní zařízení. Dobře. Já vím, že právě s ohledem na to, že musíme ten příběh tlumočit, to není úplně jako takový komfortní stream pro diváky, ale snažím se z toho nějak to gro jako vytáhnout. Zároveň tím, jak se tam do toho povídáme, tak není možné asi úplně všechno nějako říct o té hře. Tomáš Jarodek se ptá, kdybys, Jirko, měl přijít prostě s nějakou hrou, kterou bys rád ze světa Star Treku zahrál, jaká by to měla být, co by to mělo být za žánr, nebo třeba zasazení v rámci tohohle z toho univerza? Těžký, stejně jako... No, jako pro mě fakt strašně těžký. Ne, hele, jako opravdu bych byl rád, aby jsme se, podobně jako teďka to slibuje to Resurgence, ale třeba i v případě těch hlavních hrdinů, vraceli ke starším Star Trekům, k nový generaci, Deep Space Nine, původnímu Star Treku, klidně i k Voyageru. To bych byl velmi rád. Jo, jako tam je... To bych byl rád, aby se vraceli prostě k těm starým sériím. A pokud je o žánr, tak jako nejsem vybíravej. Jako ano, myslím si, že adventura je žánr obecně, který jako je vhodnej prostě pro to, jak je Star Trek definovaný, ale Elite Force je vynikající first person akce, Deep Space Nine The Fallen je vynikající akce z pohledu třetí osoby, Birth of the Federation je vynikající 4X tahová strategie, podobně jako Armadu, kterou jsem tady jmenoval, je moje oblíbená real-time strategie, Bridge Commander je velmi dobrý akční simulátor, Klingon Academy je velmi dobrý taktický, náročný simulátor, takže opakovaně vývojáři prokázali tu možnost naroubovat Star Trek na různý žánry. A to jsme tady měli mnohem větší obskurnosti, jako třeba ve své době ještě překvapivou karetní digitální hru, dneska by to nikoho nepřekvapilo, Conquest Online nebo Star Trek Pinball, což je prostě flipper, že jo, s motivem Star Treku a řadu ještě mnohem zvláštnějších věcí, jako byl třeba Starship Creator, kde si měl poskládat svoji loď z jednotlivých modulů a pak se s ní tak jako prolítnout, dali jsme tady ty FMVčku i věci, ty byly taky sami o sobě docela zvláštní. Tady musíme dávat trochu pozor, tak já si to pro jistotu opět uložím, aby jsme se nedopustili žádný jako zbytečný hloupý chyby, i když to není jako, jak jsem říkal, super náročný, spíš aby jako pro potřeby toho streamu jsme tady neudělali nějakou pitomost, protože tady z této trubky občas něco vyleze. Neměli jsme v ruce phasery, takže to taky nepomohlo, ale v tuhle chvíli to prostě nejde zabít zkrátka a dobře, takže musíme být obezřetní, když se tady pohybujeme. Nechá se vcucnout. Jo, tady ta orientace je prostě taková jako rozbitá, ano. No a my tady vidíme, že je tady taková ta potvůrka. Ona se živí tou energií. Ano, krmí se jí, zároveň si můžeme oskenovat, aby nás to třeba přivedlo na nějaký další nápad. No a zkrátka dobře zase bez toho, aniž bych tady jako vytvářel nějaký drama. Tím naším úkolem je deaktivovat tyhle ty terminály, tak aby ona se neměla čím živit a následně nalákat na naší ten energetický článek, který máme k dispozici. A nalákat jí tady do pasti, kdy jí tohle sežere a my pak budeme moct aktivovat znova tu energii, to kterou ona vysává. Sofistikovaně, no. Jako teď to možná zní tak jako jednoduše nebo jako přímočaře, jasně, když člověk jako neví a řeší to na poprvé, jak se v tom může trochu plácat. Tak, teď jsme to vypli, ale samo o sobě to nestačí, ona by k nám nepřišla. Tak to by mohlo stačit, aby si toho všimla a my si vezmeme teda ten energetický článek. No a to samozřejmě on nemůže odolat chuti této energie. Lahodné energie. A pokud se tam nezasekne, tak dojde až k nám, ale to dělá chybu, protože my když se správně postavíme a nenecháme se cestou sežrát. Jakože už dostal zásah, že se? Tady pak je ta potvora. Tak jí sežere tohle. Už se to blíží. Je to samozřejmě adventura, jo, takže my to tady hrajeme jakoby plynule, ale to kouzlo její spočívá i v tom, že to řešení hledáš, přestože jsem říkal, že vývojáři sami o tom tvrdili, že to je jako relativně přímočarý, jednoduchý, to neznamená, že tam nezáseky nenarazíš.
tady si ani nepamatuju tu klávesovou zkratku, jasně, no tak prostě pryč se vším a můžeme to znovu aktivovat. A tím se aktivuje ten terminál nějaký tam dál u těch dveří? No, teď se aktivuje tohle v první řadě, aby ona měla tu energii, protože to vyžírala ta potvora. Tak, povedlo se jako... Teďka pomoct najít toho kapitána. Je to možný, ale obtížný pro mě. Takže opravdu jsem tady chycená v nějaký stázi. Proč jste chycená? Jsem poslední z rasy. We sought to manipulate our genes to better ourselves far beyond normal evolution. Zlepšili, urychlili evoluci. We simply accelerated our own extinction. Ale urychlili jenom svoje vyhnutí. I was placed in stasis by my colleagues who hoped that one day I would find a cure. Třeba jsme našli jako. But in my prison, I can do nothing but remember. Dělat nic než vzpomínat. If you came to my lab, there are devices here that could help you find your captain. Jsou tady zařízení, které by mohly pomoct ti najít toho kapitána. Ensign to Captain Picard. I've noticed activity in my area. Machines and lights are activating around me. You turned on the conductors? Aye, sir. Zatal also contacted me again and told me that there are devices in her lab that could help us find each other. Tak mají tam zařízení, které nám pomůže se najít. Najdi její laboratoř. I will continue to explore from my area. Já to tady budu zkoumat. Picard out. No, a to je zakonec mise prostě. Přesně, ale budeme se zase pokračovat přímo. The scientist Zatal has informed me that certain devices in her lab will help me locate the captain. Captain Picard has therefore ordered me to find Zatal's lab. Zatal mu řekla, že když přijde za ní, tak ona mu pomůže najít Picarda a Picard mu nařídil, aby ji našel tedy. To je docela vtipný, že tady je přesně jeden moment, kde se tradičně hráčům podaří umřít. Pokud neukládaj, tak se vrátí až na začátek, protože tady vyběhneš a vůbec si neuvědomíš, že ta potvara tě může sežrat a dostane tě jako na jednu ránu, protože jsi pod takovým divným úhlem, že musíš opravdu odsud jako opatrně vycouvat, tak aby, přesně ano, trochu je to, jasně, to je docela dobrý, že jo. Tak teď vůbec nevím, kde jsem. A my nemáme safe. Teď nás to asi žere. To se asi nějak pokadilo. Teď jsem ho tady viděl. A furt máš zdraví, takže dobrý. No ale uložit to teďka nesmím, protože to jako... To mě vůbec nenapadlo, jestli to stane, ty vole. Já si normálně jako je karma mě úplně jako pro nás... Já to si to úplně vykadil. To se teď udělala nějaká divná stěna, proto já jsem teďka vzal víc přes to monstru. Nevím, jestli to bylo vidět, že jsem jako nemohl kolem toho projít. To bylo úplně šílený teda. Možná i teďka ten moment říct, že výváři nakonec byli spokojení s tím, v jakém stavu to odevzdali a že tam neměli přílišky, protože říkali, že právě je lepší ty věci vysekávat, ale dodat jako funkční produkt, než poslat na trh nefunkční hru, ale mnohem ambicioznější. Nevím, jestli je to teďka jako ta dobrá vzpomínka. No a my můžeme využít zase ten první talisman. Talisman, přesně. A už máš předvyplněný, nebo teďka bude jiná adresa? Jo, už máš jako teď jo, ale ještě sebereš další pak za čas. Myslím, že se zase budu muset ozbrojit. Jak kouká, jako kde co lítá, prostě mě úplně znervózňuje, no jasně. To je takový jako zákeřní, jak no, vždycky prostě vyskočí, takhle prostě z toho obrazu. To využívá všechny ty necnosti tohohle toho druhu těch fixních kamer, že místo toho, aby ti to zjednodušovalo, tak to jako vybalí všechny ty negativa, které to sebou neslo, že jo, ta špatná orientace v prostoru, nepřátelé útočící způsobem, který ti neumožňuje se na to připravit, pokud nevíš přesně, že něco takového přijde. Teďka teda asi do té druhé části už dokážeme konečně moc jít, jasně. To znamená... Vydáme se rovně. Já se doprava půjdu. Já můžu vlastně. Ty, to je velký. Jo, tady taky zase může být jako extrémně matoucí, kam se můžete vydat, ještě z toho pohledu vrchu to vypadá, že třeba těch možností je víc, ale pak je vidět, že ten můstek je tady nějaký jako nahlodaný, takže... That's far enough into the summer. This recombination Hypospray. Aha. Jo, to je zase další talisman, další adresa. Grotto.
Grotto. Jo, tady to asi nikam nevede, tyhle ty valouny mají představovat nějaký zával, nějaký kamení. A myslím, že i tohle by nám v tuhle chvíli jako napovědělo něco, ale že to ještě nepůjde využít. Jasně, ta stejné ovládání jako bylo u těch nějakých těch zelených blobů. Vidíš, že tady můžeš nahrát nějaký jako genetický materiál a vytvořit organismus, dá se. Retro Mangaman říká, že si vůbec nevědomuji, jestli ta hra u nás vyšla v Česku oficiálně. Vyšla, normálně byla tu k dispozici. To Activision tady měl, jo, už na přelomu tisíciletí zastoupení, dal se normálně koupit a pak v dalších těch reedicích, jako byl Explosive nebo Explosion, nebo jak se to jmenovalo, takže opakovaně se tady objevila normálně v obchodech. Počkej, ale my jsme teďka špatně. Ne, tam z toho pak polezou ty věci, tady ne. Počkej, já se musím upamatovat, my vyrazíme do toho, jasně, my využijeme ten talisman a přesuneme se do té oblasti Grotto. No, možná nás tady mezi tím ještě něco popapá, ne? No jasně. To reálně víte. Takhle to ve skutečnosti přesně vypadá, když se flotila snaží někoho zasáhnout. No, John Deere říká, že velká škoda, že už nevyvíjí nové Star Trek hry, ale nový Star Trek byl oznámen. Naštěstí. Na Game Awards. Je to třeba udělat si domácí úkol. Ty víš, takhle si pamatuješ, jak to jako bylo? Ne, tak jako když potkám něco, co mi při to připomíná. V Českazi to jde, že ti dojdou ty díly, nebo nemáš ty správný. Jako teď, ne, teď máš. Jasně, ne, protože právě, někdy je někdy tam kompatibilní víc částí. Hotové, přesně někdy jenom jako část. Ty vole, tohle na to takhle útočí, jo. No ale naštěstí mě to jenom takhle volizuje. Že to po mně nic nechce. Je to hodný, přesně jak jsi to řekl. Vezmu si tricorder. Potvůrka. Ale já asi stejně zůstanu ozbrojený. Tady bychom stále mohli uložit, teda, když o tom tak jako přemýšlím. Mě to tady dáme na ten stávající, jsme to město přepsal. Je to ten phaser, jo. Dostaneme to tady, dostaneme samozřejmě akorát kus. No, při tom nemotorným ovládání i taková banalita jako proběhnou mezi těma výparama vlastně může být docela jako na palici. To asi jsme všichni už někdy ve hrách zažili tohohle druhu. Že se to hloupě časuje, zvlášť, že tam nějaký jako třeba cyklus, který vy přesně neznáte, dokonalá ukázka toho, jak snadně tady jo, jako to je přesně ten dobrý kontrast k těm soubojům. Ještě tolik. A ty jsou to jako neškodní. Ne, ale samozřejmě jsou otravný tím, že se ti motají pod nohy, nemusí se ti to na to zaměřovat tak, jak bys chtěl, takže prostě neškodný v uvozovkách, no, taky umí být jako vlastně na obtíž. Mně vůbec nevadí běhat přes tu páru. Já jsme to proběhli, ale bylo to teda jako ochlup. Asi jako budu prosíravej, protože nejsem úplně nějak jako v kondici už dneska. Ale nakonec se to povedlo. A byli jste tady Romulani. Velký překvapení, velký twist této hry. Něco, co nečekali fanoušci s ohledem na to, o čem byla ta devítka, v níž Romulani nevystupují. A tohle tady je ta Zatal. Jasně. Tak to je právě odkaz na epizodu Chase, závod, přesně v češtině. On chce samozřejmě tu jejich sílu, ty Romulani, ukořistit pro sebe, nebo to tajemství. Přišli pro nějaký zničili. Na konci to zničilo nás. Už tam štěstí neexistuje, aby vás to jako pokadilo, prostě naši potomci. Ale zbyl tady ten zdroj. To nemůžete. Nerozumíte tomu, co ten organismus může udělat. Tvoje smrt znamená, že se zrození tady novýho, prostě blablabla. Tak. Ne? Tohle jak ta jedle. Umři, vědomové. Ne! Ne, ježiš, já si beru do ruky nějakou blbost! Těsně vedle. Takhle se splíz, když potřebujete hypospray. 5 minut do konce. Depka. Ještě v této. Při opakovaných průchodech nejdou ty animace přeskočit. Takže enjoy, abyste věděli, jakože určitě vám to udělalo radost. Tak.
I am Admiral Ratok. What are you doing, Admiral Ratok? Děkujeme Papouchovi za podporu. Děkujeme. To admirále vysvětlí. Tady už jel? No, u Romulanů neříkám, že to je nutně ta nejvyšší, ale je to ta nejvyšší běžná, protože nezapomínejte na to, že velitelem lodí u Romulanů jsou komandéři, nikoli kapitáni. Tam je to jako ekvivalent kapitána. Jedna to je stále takový pár takových jako vtípků, ale tam asi nemá smysl teďka jako zabíhat do takových podrobností. Podobně jako je takovou zajímavostí, že lodím třídy Deridex, moje oblíbená loď. Na to se neptáte, ptáte se na moji oblíbenou. Můžete se ptát na moji oblíbenou loď, na moji oblíbenou třídu lodi. To je romulanský válečný pták do Deridex a tomu velí dvojice komandérů. Alespoň v některých jako verzích. To je jako v... A my jsme mohli my třeba. MI-24, tam jsou taky dva. Chtěl jsem říct, že to je jako ve Vortexu, ale prostě... Já se jej jeden zaměřuje, a druhý, jsou vedle druhý sebe. Tady jsou vedle sebe. Aha. Vedle sebe, no. Tak určitě nějaký letadlo, kde jsou vedle sebe, takhle. No, tady jako myslím tím bojový. Škovi, oči seber, to je žád první videohra v životě. No, užijte si prostě jako Jirkovu neschopnost všichni. Už opravdu jako opouští úplně veškerý síly, teda musím říct. Ne? Retro Mangaman vzpomíná na tohle klasické ukládání, prostě ruční. Že mu to připomíná z té dobrý časy, když hrál Maxe Payne na dvojku. Uložil si to s 1% zdraví. Nejhorší možný to je naprostá klasika. A pak strávil další 2 hodiny tím, aby tím prošel. Ale mně se teda povedlo, mimochodem, no, něčeho podobného docílit, přestože je to bylo způsobené automatickým ukládáním. Teď, když jsem recenzoval Halo Infinite, mě to uložilo jako méně než milisekundu, doslova jako, já nevím, 0,5 cm od zásahu nějakým granátem, nebo raketou lépe řečeno, v té nejvypjatější bitce a nešlo z toho ani vystoupit z té hry. Fakt to nešlo ani vypnout, jako přes menu, protože prostě s hepsem v explozi, loading, s hepsem v explozi, loading, s hepsem prostě úplně jako... No já jsem tam vracel k nějakému prostě jako restart mise nakonec vlastně z menu a prostě... No. Hustý. On tady ještě jeden pobíhal, že jo, někde. Tak Vajnovi se líbí, že se tobě líbí, že dali Dex. To je hezké. Celezián Bohuza to označuje, že nemožno přeskočit animace je pro něj největší zhouba videoher. No, je to jako je to takový šílený. Walking Dead říká, že zažil save, kdy po loadu byla hned smrt. No, to je moc pěkný. Ten je dobrý, pěkný. No. Mimochodem, proč jsme skoro na konci, no. Jediný, co bych mohl udělat trochu nestandardně, je využít pár cheatů, protože nejenže jsou tady cheaty na nesmrtelnost, což je myslím Kirk, zalokování. To je vtipný. Ale i na doplnění prostě zdraví. Počkej, cože myslím Bones. Pardon. Ne, tak... Ale myslím, že to byl Bones. No, tak je to Mac. McCoy? Možná to bylo nějak. Je tam ještě něco? Scotty dělal něco. Nevím, jakou klávesnicí. To je jedno. Možná se to stalo, ale... Ten, který jsem vám chtěl ukázat, je Spock, který nás přesune do další mise. No a díky tomu si máme možnost ukázat ještě trošku jiný to prostředí, protože mám pocit, že možná to další, anebo až to příští je právě nějaká romulanská základna, takže možnost ukázat si trošku jinou kulisu. A to udělá rovnou. No, rovnou to skočí úplně. Romulans have killed the prostě takhle jako Spock a stane se to prostě, bez nějaký indikace. No. Já jsem to na tom stejném místě, takže... Ano, v podstatě jo, protože tady to ještě pokračuje, jasně, protože ty se pak máš jo, dostat za ním. Tak to je docela vtipný, teda. Dokončíme si. A to, že s nima. Jsme zpátky v kolonii, transport fungoval. Nazdar, kapitáne. Nazdar, Sováku. Very good to see you too, Mr. Data. Now then, Starfleet must be made aware of what is happening here. Someone must take the shuttle to Outpost 40 and return with the Enterprise. With all due respect, Captain, I would like to request permission to stay and help. I believe I would be a greater asset to you here. Captain, perhaps it is best if I take the shuttle. I will be able to reach the outpost approximately 4.8 minutes faster than a human pilot. In addition, I have space combat experience with a shuttlecraft, and the sonar are likely to have patrols in the Briar Patch. Very well, Data. Take the shuttle. Ensign Sovak and I will stay here to search for the seed. Yes, Captain. Ensign, we will split up and each search different areas of the colony. I will go to the upper terraces while you search the lower main colony. There are many cloaked sonar, so modify your tricorder to emit tachyon bursts. Aye, sir. In order to save the colonists, we will need to neutralize the cloaking advantage of the sonar.
There must be a power source for the cloaking suits. A hollow tower hidden in the colony. Find the hollow tower and disable it. And contact me should you discover any information regarding the seed's whereabouts. Yes, Captain. Ensign's log, supplemental. Captain Picard has ordered me to... Tak se zavím, že když tak přeskakuješ, tak prostě máš tam ten log, tak aspoň máš nějaký souhrn. Ano, no, tak jako to učení způsob, jak to hrát, ale já jsem spíš, že tady můžem ukázat prostě maskování. Že můžeme ukázat, že to odlišné prostředí, no. To znám, to je mapa Nuke, Counter-Strike. To by tě asi odhalil, veď, předpokládám. Určitě. Můžeš takhle to ze zálohy sejmout, ale to pak... Dej mu tu uspávačku. Ne? Tam jedou paprsky. Jedou paprsky, bacha. Security alert. Intruder. Všimně si mě, všimně si mě. Or, a tak dál prostě. A tak dál, no jo, a tak dál. Mimochodem, v tom původním filmu jednoho z těch padouchů hraje F. Murray Abraham, představitel Salieriho z Amadea. Musím říct, že i tam předved docela zajímavý výkon a je to takový jako potvrzení té teorie, že pokaždý, když obsadíš nějaký jako skutečného herce, a to nemusí nutně znamenat slavného herce, ale jako herce do těch nejen nutně jenom Star Treku, ale vědecko-fantastických filmů, takže to dost jako přispívá k takový jako dramatičnosti, nebo k takový jako, já nevím, Christopher Plummer byl podobný příklad, jasně, co by generál Cheng ve Star Treku 6 Neobjevený zemi. Přesně takový jeho jako hodně jiný Klingon po té, co si vymínil různý ústupky, co se týče čela, tak půlka lidí si podle mě myslí, že to je nějaký jako přeběhlej člověk ve skutečnosti, nebo něco podobného. No, jsme každopádně na konci tohle z toho streamu. S největší pravděpodobností na konci streamu posledního v tomhle roce. Asi jo, to bychom museli jedině zařadit něco z domova, ale já myslím, že na to budeme mít svých starostí jasně dost. Různě po rodinách jezdit a slavit svátky a tak dál. To ale neznamená, že nevídou novinky, naopak, ty jsou připravený, nebo respektive už budou brzy připravený a budou moci vyjít. Ty jsme natočili, takže o ty nepřijdete, klasický v zásadě, žádný taškařice vánoční v tom se neodehrávaly. Na to už si Jirko moc nepotrpíme ostatně, ale možná taškařicí možná, je to množství přešbleptů. Tak přesně, to bude taková taškařice, ale možná ještě do konce roku jedno takový vlastně veselější, speciální, bonusový videjko dorazí, tak to uvidíme, ještě to nechme otevřený, nebudeme nic slibovat, ale vypadá to velmi pravděpodobně. No a už nezbývá nic jenom, než jenom mám popřánský Vánoce, hezký svátky, abyste si odpočinuli, užili si příjemné chvíle s rodinou, ale taky třeba u videoher, protože vždycky já to vzpomínám, když jsme byli, že jo, ty školáci, tak to bylo, že jo, prostě 20. nevím kolikátýho se přišlo a pak nic, pak prostě člověk seděl se salátem do rána prostě u kompu a rády, no, alebo u konzole, to je jedno. Měl se podobně asi, ne? Já mám přichystanou tlapkovou patrolu, která přibyla na Game Pass a už jsem na to lákal Madlenku, že budeme hrát tlapkovou patrolu, protože tam je málo her pro děti a teď tam konečně nějaký přibyly, takže zatím, nás čeká tlapková patrola. Já zatím jenom hele, občas nějaký jako filmeček, nějaký prostě, jak se to jmenuje, ty malý takový ty potvory, já mám to jedno, nevím, maslíčko a miláč, ne, jak se to jmenuje, mrňouskule. Jo, miniskules. Jasně, dejte si film, odměňte se, to vydrží hodinu a půl. Hodinu a půl ne, ale takový 10 minut jako vydrží koukat, že u nás prostě teď to, že sedí, tak je jako směr k tomu, že jednou bude sedět třeba i u těch videoher. No to je, ještě, panečku, to máš se to povede a bude sedět u kompu. Tak se mějte moc hezky a děkujeme samozřejmě za tady vaši přízeň a podporu. No a uvidíme se ve videu živě až v novém roce. Mějte se hezky. Ahoj.